Jestli existuje nějaká meka potápění pod ledem, tak je to tady na severu Ruska na Bílém moři. Je to úžasný kout země s nádhernou přírodou, fajn lidmi a samozřejmě úžasným potápěním. Právě odtud vám Copper Divers posílají dnešní videopohlednici. Jsme na 15. výpravě Copper Divers sem na Bílé moře. Před 13 lety proběhla ta první a z těch 15 výprav jich bylo 7 zimních na potápění pod ledem. Vypravit se sem vzniklo pro mě už někdy minulý rok v zimě, kdy se ta akce objevila u Copper Divers. A jelikož jsem těsně předtím byl v Norsku, kde mě fascinovala ta zima i ta ledová voda, tak jsem o tom Rusku reálně přemýšlel a dost se to začalo spojovat v průběhu toho roku, jak o tom Petr a Janka vyprávěli. A vlastně pak i Maruška, která zde byla v létě, tak popisovala tu přírodu, takže tím se to ještě víc umocnilo a prakticky před půl rokem v létě bylo jasno, že tato výprava mě nemůže minout. Já jsem tady byla poprvé před rokem a půl v létě, což bylo, měli jsme nádherný počasí, bylo to takový krásný český listopadový slunný dny. A ta krajina tady a to Bílé moře, které má barvu temně zelenou, mě uchvátilo. A proto, když vlastně byla možnost sem je teď v zimě, tak jsem neváhala ani chvíli. Pod tím ledem můžeme pozorovat úchvatné scenérie ledových ker, protože celá ta ledová deska se za přílivu a odlivu pohybuje nahoru a dolů a ty kry k sobě znovu přimrzají, zase rozmrzají a tvoří takové nádherné 3D skládačky, kterými prosvítá to světlo. Různá drobná stvoření, korýši, měkýši, nahožábří, plži, medúzky a spousta blešivců o rozměru skutečně milimetrových stvoření, tak to je něco, co vám vlastně umožňuje potápět se na velmi malém prostoru, na velmi malém kousku, pozorovat ty listy chaluch, které rostou ze dna a kochat se tím mikrosvětem, objevovat s každým dalším ponorem ještě další rozměr, kdy si myslíte, že jste vyfotili něco maličkého, a když pak koukáte na tu fotku, tak objevíte, že vedle toho něčeho maličkého je něco ještě menšího a takhle vlastně můžete objevovat další a další mikrosvěty, tak tím je Bílé moře nádherné. To, že Bílé moře zamrzá i na této rovnoběžce, my se teď nacházíme přímo na polárním kruhu, za to můžeme vděčit právě tomu vnitrozemskému moři, tomu, že to není ovlivněno žádnými teplými mořskými proudy a vlastně jediné proudy, s kterými se tady setkáváme, tak je příliv a odliv. Je to zajímavé, že celá ta zamrzlá ledová deska se zdvihá a klesá v denních rytmech s přílivem a s odlivem, což se dá pozorovat hlavně u ostrovů, u břehů a u těch skalnatých pobřeží, kde ten pohyb toho ledu je patrný. Jsou to výkyvy přibližně 1,5 m výšky
A zejména za přílivu, kdy se ty nalámané kry dostávají zpátky pod vodu, tak to dělá ty nádherné scenérie těch ledových bloků. Za potápěním jezdíme každý den ráno takovými sáňkami taženými sněžnými skútry a sem do mobilního ledového tábora nám to trvá přibližně 20 minut. 2 dny jsme jeli i na vzdálenější lokality k ostrovu Kastian, což je nádherné místo s téměř takovou magickou energií a překrásnými potápěckými lokalitami. V tom mobilním ledovém táboře máme takové vyhřívané dřevěné domečky na převlečení i na výstroj, takže i v těch extrémních podmínkách, kdy lezeme do ledové vody a vylézáme zpátky na mráz, tak se vlastně poměrně rychle zahřejeme, převlékneme a řekl bych, že je to jediný způsob, jak se v takhle nehostinných podmínkách dá potápět, takže potápíte několik dnů po sobě, 2 ponory za den a pořád se cítíte komfortně. Nejsou to žádní otužilci nebo nějaké elitní vojenské jednotky, kdo sem s námi jezdí, jsou to potápěčky i potápěči z celé Evropy. Jenom z Čech a Slovenska za těch 15 let sem se mnou přijelo kolem 55 potápěčů a super zpráva je, že naprostá většina z nich se vrací. Kdo sem jede poprvé v létě, má chuť to vidět v zimě, jak to vypadá pod ledem. Kdo sem jede poprvé na potápění pod ledem, tak ještě než odejde domů, tak řekne nahlas, že má chuť se sem vrátit v létě a vidět to, jak to vypadá v létě, když ten led roztaje. Ani si to často ti potápěči nedokáží představit, že ta bílá planina všude kolem nás, po které chodíme, po které jezdíme na sněžných skútrech, je vlastně zamrzlá mořská hladina. Ľudia zo severu alebo severania nie sú tí, ktorým nie je zima, ale tí, ktorí sa vedia dobre obliecť. A v našom prípade to platí úplne rovnako. Proste máme kvalitný materiál, pod neho sa dobre oblečieme a tá voda je proste studená, aká chce, je to len na tom, ako sme pod tou vodou oblečení. Potápal som sa asi prvýkrát úplne, keď som sa zoznámil so Zdeničkou. A to je takých 10-12 rokov naspäť. Za to ma nebude mať rada, že si nepamätám presne, kedy to bolo. Ale boli sme v Chorvátsku a skúšal som introponor a vedel som, že ma to baví, akorát som nemal žiadneho parťáka, s ktorým by som to robil, tak som to odkladal. A vôbec som netušil, že skončím pod ľadom v Bielom mori. Skôr som sa vždy pozeral na to, že to už sú páni potápači, ktorí sa potápajú pod ľadom a v takejto zime. Netušil som, čo to vlastne obnáša, ale musím povedať, že ma to hodne baví.
To je moja automatika. Nestriedal som. Je to vidět. Je to vidno. Ale je skvělá, vůbec nezamrzá. Jediná zima, která se občas stane, keď máme 50 minut v tej minus 1,5 stupňovej vode, že končeky prstov na nohách, na rukách začínáme cítiť alebo až necítiť. To závisí, aký je dlhý ten ponor a jak sa moc hýbeme. Zaujalo mě Petrovo vyprávění o tom, jaký to tu je, jak je to bohatý moře. A já jsem si po 7 letech potápění a života v Egyptě vlastně dost dobře neuměla představit tak bohatý moře někde jinde. A tak jsem se sem podívala. Bylo to v létě a úplně to vzalo za srdce. Je tady nádherná příroda a pod tou vodou to nehýří barvama jako v Egyptě, ale je tu spousta makroživota a ten já mám ráda. Jsou tu různý druhy různých takových gelových věcí. Já nevím, jestli jsou všechny meduzy, protože něco je mnohem drobnější a možná už patří k planktonu. Ale tyhle si poloprůsvitný gelovitý věci plavou tím vesmírem podvodním. Mají různý způsoby pohybu i lovu. Jsou jak malý kosmický koráby, na kterých to světálkuje a bliká. Jsem nadšená z vlkoušů. Ty jsem nikdy předtím nevěděla, ani jsem nevěděla, že taková ryba existuje. Je to něco jak... Není tak velká, ale má zuby jak medvěd. Leží skovaná pod skalou a živí se slávkama, který rozlouskne jak mi slunečnicový semínko asi. Tak ty se mi taky moc líbí, vlkoušové. Rusky se jim říká zubatky. Mě hodně překvapilo to, že jsem čekala, že to bude mnohem studenější. A asi je to tím, že jsme zvyklí na velmi chladnou vodu, ale i tak jsem si myslela, že když strčím čumák do vody, která bude mít teplotu pod nulou, takže to bude nepříjemný na obličej, na hlavu, že to třeba bude i jakoby trochu bolestivý, štipkavý do tváří. A nic. Poprvé, kdy mě napadlo, že chci tady být toho součástí, bylo, když jsem viděla video s mořským andělem. A bylo to pro mě strašně silný. A moc jsem si přála to vidět na vlastní oči. A teď se mi to splnilo. A vlastně po několika dnech potápění tady, který bylo úžasný, tak jsme se přesunuli k ostrovu Kastian. A tam jsem měla to štěstí, že jsem tam ty mořské anděly skutečně viděla. A myslím, že toho budu ještě dlouho plná. Pořád mám před očima tu scénu, kdy vlastně dole je tma a nahoře je ten nádherný let, který je nádherný sám o sobě. A do toho tam tak vznešeně plavou. Voda tady má nějakých minus 1,7, což je extrém a prakticky šlo o to, aby si to tělo na to zvyklo. Když porovnám první ponor tady, kdy jsem tam byl třeba 10-15 minut a byl jsem rád, že jsem vylez, a poslední ponor teď, tak teď už vlastně to tělo je zvyklé, takže sice cítím, že je to hodně ledové, ale vydržím tam prostě třeba 30 minut a užívám si to tak, jako když bych byl třeba na trze nebo někde v teple. Nevím, co bych mohla doporučit víc, jestli jako zimu nebo léto, no, prostě. Rozhodně se sem těším znova na léto. Ale klidně sem pojedu i znova v zimě. Ale myslím, že ma láka ešte Biele more v zime druhýkrát. Každé, ako mňa stále láka potápať sa, pretože pre mňa ešte, vzhľadom k tomu, že to robím krátko, povedzme rok a pol, tak mne baví sa potopiť úplne v akejkoľvek vode do 5-6 metrov a
stále sa vynáram v eufórii, to znamená, že ešte som ten taký začiatočný nadšenec a dúfam, že mi to dlho vydrží. Srdcaři na severu je nově vznikající dokumentární cestovatelský seriál, který budete moci vidět v září 2020 na televizní stanici Prima Zoom a který navazuje na poměrně úspěšnou řadu Srdcaři v Africe. Natáčení jsme si moc užívali, Srdcaři jsou bezva parta, užili jsme spoustu legrace, přijeli velkým expedičním nákladákem, který se jmenuje Manka. Se Srdcaři jsme natáčeli již na podzim loňského roku na severu Norska, kdy se zúčastnili jedné naší výpravy za kosatkami a keporkaky, kteří se stahují do fjordů severního Norska každou zimu. Takže věříme, že ten nově vznikající seriál bude plný unikátních a zajímavých záběrů. Ty další destinace, kde se natáčí a bude natáčet, tak je sever Finska, Špicberky, Island, Grónsko a spousta zajímavých míst severní Evropy, kam moc rádi cestujeme. Díky Srdcaři, těšíme se na vás někdy příště, bylo to moc fajn tady s váma pobít a přejeme hodně úspěchů při dalším cestování a natáčení. Moc vás zdravíme, užívejte krásné jaro, pokud sledujete tuto videopohlednici čerstvou, pokud ji sledujete kdykoliv později, tak užívejte to roční období, které zrovna máte a budeme moc rádi, když se k nám někdy na tuto severskou výpravu přidáte. Mějte se hezky, Kapr Divers vás zdraví z polárního kruhu.